Dobrý den, já vás vítám již u třetího dílu a jak vidíte za mnou, tak bude veselý, bude jarní, bude plný barev a bude plný růžové. Růžová je výborná barva, jenom je důležité si vybrat svůj odstín, svůj podtón. V čem je tak skvělá? Je úžasná, protože vás jakoby nasvítí ze spoda, dodá vám na svěžesti a vyhladí vám vrásky. Omladí, jednoduše prostě omladí. Jedna z nejdůležitějších věcí, kterou bych vám ráda řekla, je, že vy byste měli být výraznější než je ta barva. To znamená, ve chvíli, kdy jsem já kontrastní typ, mám světlou kůži a tmavé vlasy, tak si mohu dovolit výraznou neonovou růžovou. Pokud jste jemnější typ, máte třeba středně hnědé vlasy a pokožku ne tak světlou, ne tak kontrastní, tak je potom často mnohem lepší volit tuto jemnou růžovou. Takže pamatujte, ať už je to u barev, u vzoru nebo u čehokoliv, tak v podstatě důležité je, aby ta nositelka, což jste vy, byla vždy výraznější než je ten oděv. Ten oděv, ta barevnost, vzory i počet různých doplňků by měl být takový, aby vás nepřehlušil, aby vy jste šla vidět před tím oblečením. To je důležité. Takže tady u růžové to můžeme jednoduše aplikovat. Pokud jste jemnější typ, i třeba v chování, tak rozhodně v neonu se nebudete cítit asi úplně komfortně. Když už jsme u těch neonů, tak s nima rovnou začneme. A máme tady dva protipóly. Jedno tričko, které je více vyštíhlené, takového klasičtějšího střihu, klasicky naložený rukáv, hlubší V a jemný detail v podobě kamínku uprostřed. No a na mě si můžete všimnout protipólu a to je tričko, které má trošku větší výstřih, hlubší výstřih, nemá klasicky naložený rukáv, je to takzvaný netopíří střih. Je oversize, je volnějšího charakteru. Když půjdeme do jemnější růžové, tak začnu úplně s chvostným kusem a to je tato mikina, která si může nosit jako mikina a vrstvit, anebo potom můžete nosit samozřejmě na holé tělo. Perfektní je pojetí sporty módy a růžové, takže kapuce. A co teda nemůžete vidět, tak je materiál, který je opět s modelem, opět velice příjemný, takže nebudete chtít sundávat letos vůbec. A co nemůžete asi vidět úplně přes kamery, tak jsou tyto jemné zdobení, lurexové nitě, které takhle kopírují rukáv, kopírují vlastně švy. Takže to je jenom takový detail, který pak ale ty kusy dělá opravdu ojedinělými kousky. Jemný štrásek ještě na straně, to je jenom taková tečka. A když se podíváme, s čím vším nosit, tak můžeme s bílou, protože ta růžová potom chytne takovou jemnější verzi, je to velmi svěží kombinace. Nebo pokud bílé úplně neholdujete a nebo nechcete nosit bílé kalhoty, tak zkombinujte růžovou s černou. Dá to té růžové trošičku větší drive, je to víc možná i sexy, jakoby ta bílá je přece jenom něžnější variace. Ale nemusíme nosit tyto mikinky jenom k kalhotům. Já bych byla ráda, kdybyste trošičku rozšířili obzory a uvědomili si, že jsou tady také sukně. A sukně jsou ženskost, hravost a třeba spojení tenisky, sukně a mikina může vypadat velmi mladistvě a tady opravdu věk není překážka, je to jenom pouze o stylu. Držím sukni, která je taková velice rafinovaná v tom, že je tady plize, to je vlastně naplizovaný tyl, ale když takhle podhrneme ten tyl, tak vidíme jemný satén, leopardí vzor a opravdu jemné odstíny růžové. Takže ta růžová se potom zrcadlí a ta mikina, tím, že přidáme růžovou, tak trošičku z té sukně ta růžová vyběhne ven a zase je to ten mladistvý look. Pro ty z vás, které nemají rády kapuce, mají radši spíše ty klasičtější střihy, tak i tady je cesta. Je to tady opravdu zase modál, to znamená, víme už, že i ženy, které mají větší poprsí, mohou tyto trička nosit. Krásná lodička, takže opět ženskost. Tady je perfektní, že máte základový kus a charakter toho kusu měníte tím, s čím ho zkombinujete. Tak já vám ukážu jeden takový hodně pěkný náhrdelník. Tak.
Je to soubor řetisku, kde se teda zrcadlí různé odstíny a najednou zase to tričko vypadá úplně jinak. Takže když měníte to kolem, tak to tričko se mění vlastně s tím, s čím to zkombinujete. Ať už to bude více do sportovna nebo více do elegance. Každopádně opět kousek, který nebudete chtít sundat. Úplně nejzapudrovanější růžová je tady tato mikinka, kdy tyto mikiny jsou vyrobené právě k tomu, aby se nosily také na šaty. Už jsme si to ukazovali v prvním díle. Tady máme opět ukázku, když dáme na třeba i dlouhé šaty, které byste možná řekli, že tam nepatří žádné mikiny a nic takového, tak naopak, když tam dáme mikinu, tak ty šaty najednou omládnou a budou vypadat aktuálně, zajímavě, prostě úžasně. No a protože je sice jaro, ale stále rána mohou být chladnější, tak je potřeba tuto kolekci doplnit o nějaké základové kusy. My jsme začali úplně těma růžovýma, tou záplavou té krásné svěží barvy, ale pojďme do toho, co nám v šatníku teda vydrží léta letoucí. A i když to tak nevypadá, tak kapuce se dá oddělat. Je to tady takhle hodně skryté, ale nebojte, kdo hledá, najde. A opravdu dá se oddělat, takže potom může sloužit i na vícero outfitu. Jo? Protože ta kapuce, víte, kapuce nám vždycky dodá trošičku sportovnější look. Ve chvíli, kdy kapuci odstraníte, jde to více do té elegance. Pro milovnice streetwearové módy tady máme mikinu, která je plná zajímavých detailů. Zase, opět jsme u té geometrie. Všimněte si, jak perfektně pracuje ta mikina právě s geometrií. Bílé vsadky máme jenom vlastně na jedné části rukávu a na partii boku. A zip nám kryje opět vertikální linka, která je celá z kamínku. A kamínky jsou černé, takže opravdu neruší to tam, není to nějaké hodně blízkavé, ale ten, kdo vás mí, tak se zase dívá jenom na tu středovou partii. Takže se opět opticky trošičku zvedáme. Co je skvělé, že tady je u té mikiny, ona je docela jakoby gramážově lehčí, to znamená už i na počasí, které je, které nás čeká v podstatě, nebo i na chladnější rána v létě. A co je skvělé, takže má ten tunýlek, to je právě to, že my si můžeme zkrátit například na šaty nebo k těm sukním tu mikinu podle svého uvážení, podle toho, jak my to potřebujeme. Takže toto je opět kousek, který v tom šatníku můžete mít léta letoucí a dokud se na vás nerozpadne, tak bude sloužit. Když jsme u těch teplejších kousků, tak tento svetřík již znáte. V prvním díle se objevil v takové té blankitno-bílé kombinaci. Nyní ho máme v černobílé. Je to skvost na viskóze a jak jsme si říkali, kdo nás neslyšel, tak opravdu zeštíhlující prvky v podobě těchto cípů. Chytře vedené pruhy, horizontála, vertikála, takže opravdu tady tenhle svetřík je nádherně propracovaný, materiál jemňonký a padavý. Takže opět ženy s větším poprsím, vůbec neváhejte, nebojte se, je tam lodička, takže bude vypadat tak. A na začátku jsem vám ukázala kalhoty. Proč jsou ty kalhoty tak úžasné, si hned řekneme. Jsou to totožné kalhoty, akorát opravdu černá, bílá. Já to ukážu možná na těch bílých, protože tam to bude možná na té kameře více vidět. Kalhoty nemají vůbec žádné zapínání, takže možná by se dalo říct v podstatě pohodlné jako legíny. Ale nenechte se zmást, legíny to nejsou, takže opravdu na gumu. Legíny to nejsou. Když se podíváme z boku, já je mám vlastně na sobě, takže můžeme koukat na mě. Když se podíváme z boku, tak jsou tady velice chytře řešené tyto partie. Když takhle přetneme z boku tu postavu, tak ona opticky vypadá hubenější, ta nožka. Takže i ve chvíli, kdy máte bílé kalhoty, tak vám to protáhne nohu o pár čísel do výšky. A to chceme určitě všechny mít dlouhé nohy. Zezadu jednoduché kapsičky, které jsou takhle naznačené. Perfektní je, že oni vlastně nejsou ve skutečnosti. Často se vám nelíbí na bílých kalhotech právě to proznačení různých těch kapes, jak to prosvítá, tak tady prosím vás toto nehrozí. Všechny kapsy, které tady jsou pouze naznačené. Takže nic neprosvítá.
gramáž těchto kalhot je výborná, takže vás trošičku jakoby stáhnou. Jenom tady bych ráda podotkla, že opravdu, jestli máte 36, berte 34, jestli máte prostě 40, berte 38, protože aby vás to trošinku stáhlo, je potřeba je brát menší. A už víme, a my to i píšeme na e-shopu, že někde berte prostě menší velikosti oproti tomu, jak jste zvyklá, vždycky na to upozorňujeme. Bavlna, příjemný materiál, takže ty kalhoty za mě, kdo chce nějaké takové lítačky, tak toto jsou přesně ony, kdy v pase nebudou nepohodlné, nebudou se vám zařezávat, jsou rychle nahozené a prostě udělají právě tu parádu v podobě dlouhých nohou. U tohoto trička úplně nechceme, aby bylo tak jemné, tak padavé, proto návrháři zvolili kombinaci bavlna modal. Ono i střihem vidíme, že by mělo být trošičku trčavější. Pokud chcete zkrotit siluetu, tak vám hned ukážu jeden fígl, protože většina z vás vychází z kabinky, vydržte, já se to odložím, většina z vás vychází z kabinky takto. Úplně jako to nemusí vypadat až tak dobře. A jednoduchý fígl, jak zkrotit tyhle ty oversize trička, a třeba i pro ženy, které mají větší poprsí a potřebují tady tuto partii trošičku zkrotit, aby jim to neudělalo neplechu a nepřidávalo jim to zbytečně kila, tak je jednoduchý fígl, že si takhle zamotáte ten prst, uděláte si uzlíček a ten uzlíček pozastrčíte kamkoliv, jestli za pás nebo za kapsy, pokud tam jsou. A už vidíte z boku, že vlastně to tričko jsme si opticky trošičku vyštíhlili, ale pořád je to taková ta ležerní záležitost volnočasová, není to klasické úplně elegantní nebo romantické tričko, ale je to více doležerna. Tady je to přesně toto, ono má být takové hodně oversize, má být hodně volné. Opět můžeme udělat vždycky u těch velkých triček tento fígl s tím, že to trošičku pozastrčíme, uděláme tomu jakoby tu fazonu. Ale u toho by to možná byla škoda, tady naopak vypadá velice hezky, když k tomu dáte vyšší kalhoty a necháte to takhle volně. Nápisy. Máme tady zase trošičku jiný efekt nápisu a to je ten, že vlastně, jestli si všimnete, tak nápisy začínají ze široka a jdou do úzka. Opticky nám to udělá to, že náš pas potom vypadá trošinku štíhlejší, protože tady máme největší nápis a jde to takhle ze štíhla dolů, takže veškerá pozornost nám půjde na ten vrchní díl. Každý ten nápis je vyhotovený úplně jinak, takže je to taková hra se strukturama a s tím, co všechno se dá na těch tričkách vlastně ještě vyrobit. A opravdu skvostným detailem je tento lampas po stranách, který opět tu siluetu trošičku zkrotí. Takže toto tričko je nádherné k téhle sukni, když se pojáme na panenku. Vy znáte z minulého dílu, měli jsme ji tam v zelené. Je to úplně totožná sukně, takže komu se líbila ta sukně, ale třeba zelené neholduje. Tak tady máme v černé, funguje tam úplně všechno stejně, to znamená, můžete z toho udělat šaty, můžete si s ní hrát opravdu na různé způsoby. A tady, když bychom přidali k té sukni toto tričko, tak to zase chytá úplně jiný nádech a náboj. Kdo by chtěl být v kurzu trendy, mít na sobě něco aktuálního, ale ty nápisy opravdu nedá, tak přestože tady nápis není, tak tady vlastně nápis je v podobě těch velkých písmen. Padavost materiálu úžasná a tady vidíte, že to je ten střih, o kterém jsme říkali, že je to jeden z nejprodávanějších střihů u nás a to je přesně to tričko. Takže opět tunílek, který nám zkrotí postavu a přinechaný rukáv. Veškerá pozornost půjde tady trošičku k pažím, kde je ten překlad, takže otevřený trošinku výstřih. Je to tričko, které budete nosit, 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 nosit. Můj velmi oblíbený kus je grafika. Krásně poskládané písmena, čísla, grafický obrazec, hra s vykamínkováním a s lesky na čisté bílé formě. Když chcete začít s nápisy, ale nevíte kudy, tak třeba možná běžte přes grafiku, protože je to něco trošku jiného. Čistý střih, oversize, přinechaný rukáv a výborný materiál. Máme tady jeden skvost, kde ta růžová je jenom naznačena. Pokud si netroufáte si vzít prostě růžové tričko,
Tak je tady variace, kdy ta růžová se zrcadlí v šedé. Šedá s růžovou se vždy krásně doplní. Je to pěkná, čistá kombinace pro toho, kdo třeba nemusí až tak ty kontrasty. A toto tričko, kdo si říká, že už ho zná, tak ano, znáte ho z minulého dílu, je to úplně stejný střih. Opět taháme pozornost nahoru v podobě třpitivých detailů. Toto tričko, které má řešené právě zajímavě spodní část dílu do těchto obloučků. Ať už to dáte k čemukoliv z té kolekce, tak to bude vypadat velice hezky, ale za mě kombinace s bílou bude taková hodně, hodně něžná. Co je zajímavé, pamatujte, že když máme nějaký vzor, tady je to teda takové vymývání do akvarelu, tak si můžeme dovolit klidně přidat jiný vzor, ale je důležité držet se barev. Tady, když třeba přidáme šálu v podobě proužku, ale ona má totožný tón, má tam dokonce tu třpitku a lurex z rukávu, tak se budou nádherně doplňovat, přestože je to vzor a vzor. Tady už ale opravdu doporučuji zbytek toho outfitu nechat čistý a příliš to nepřekombinovat. Pro milovnice halenek tady máme taky kousek. Je to tento skvost, který má jenom vlastně řešení v podobě tady toho uzlíčku vepředu. K čemu tam ten uzlíček je? Ten uzlíček je super na schování bříška. Je to taková hra právě, když tam máte něco navíc, tak vlastně je ta pozornost sklouzne úplně jinam. Takže hluboké V, zase vidíme tu linku a tady jenom jednoduchý uzlíček. Když máme pas, tak je jednoduché zavázat si i klasickou košili klidně v této partii. Pokud máme spíše postavu, kde je větší bříško a třeba krásné nohy, tak ty košile mnohdy udělají paseku. Ale u této halenky, která je prostě splývavá a tady už je vlastně udělaný ten uzlík, tak naopak si kryjeme to bříško, takže ta je velmi, velmi vhodná. Proč to tady máme, tu halenku? Ona je nádherná v kombinaci s touto krešovanou sukní. Je to taková odnož tady té dlouhé černé. Tady vidíme, že délka je ta podkolena, takže podkolení délka této sukně. Opět kreš, který není náročný na údržbu a zase nás opticky vytahuje. Pěkná, moc pěkná kombinace je právě té halenky a jemné růžové sukně. No a když je ještě ráno chladno, tak můžeme použít takovouto mikinu, kdy spojíme sukni, mikinu, tenisky a jdeme. Do práce sundáme mikinu, sundáme tenisky, dáme lodičky. Naší cestou je vám ukazovat i kombinace, které byste možná sami v tom šatníku nestvořili. A to je právě kombinace košilových šatů a třeba kalhot. Pro ty z vás, které nechcou ukazovat nohy a není vás úplně málo, tak je tohle cesta, jak prostě nosit šaty, jak si to uspůsobit právě k vaší postavě pro vás. Takže jednou z možností je právě nosit tyto dlouhé košilové a jakékoliv košilové šaty právě s kalhotami. Když jsme u té růžové, tak mnoho z vás neví, jak vázat šátky. Jo, někdy na to prostě není čas, chápu, tak i pro ty z vás, které na to ten čas nemají, tak máme tunel, bavlna, hedvábí, takže taková opravdu odlehčená verze. A máte to teda raz, dva uvázané a jdete. Takže žádné výmluvy, že nemůžete nosit šály, šátky, můžete. Kdo se s tím prostě nechce učit, tak pořiďte si tunely, nebo si ten šátek svážte a máte z toho tunel. Už jste si mohli zvyknout, že vám vždycky doporučuju boty. Víte, ono v kabinkách druhá nejčastější otázka je, a co za boty mi k tomu doporučíte? K této kolekci rozhodně tyto skvosty, protože jsou bílé, jsou perforované, dýchají. Opravdu velmi, velmi komfortní bota a je zjemněná trošičku právě tou perforací a má je jemnou lurexovou niť v sobě, stříbrné detaily po stranách a ta teniska pořád vypadá žensky. Abych nezapomněla na naši manekínku, tak ta tady má batiku. Batiku v té růžové, batika
absolutní trend letošního léta. Je tam uvolněnost, je tam trošičku právě takový ten oddech 70. léta. Kdo třeba nemusí tu růžovou na tak velké ploše, tak je velmi chytré si právě dávat k tomu obličeji, jak se nám říká, že to rozsvítí. Tak můžete být třeba celá v černé, ale jako detail mít potom tento kousek. Málem bych zapomněla na naši úžasnou kabelku značky Elega. Tato kabelka, my jim říkáme takhle provozně bubínky. Co je na těch bubíncích jiného a zajímavého, tak vždy máte vlastně dva popruhy. Jeden je takhle krátký, který je kožený, zůstává v té barvě, a pak je veselý popruh, který má trošičku etnonádech. Je to právě ten nádech těch 70. let a dotvoří to větší ležerní outfit, takže ono to tam dodá takovou tu tečku. Můžete i vlastně ten popruh otočit na čistě růžovou, takže v podstatě tři variace nošení těchto popruhů na této kabelce. Velikost je super, protože se vám tam opravdu vejde všechno, co potřebujete, pokud teda nejste typ, který nosí A4 spisy, to bohužel. Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Moda bez mola. Pokud máte chuť, hurá na e-shop www.lagabriela.cz. Jsme rádi za jakýkoliv like, jakýkoliv komentář nebo odběr našeho kanálu. Víte, jakákoliv reakce nás posouvá dál a já jsem moc ráda, že tady můžeme pro vás být i přes ty těžkosti, které jsou. A velmi, velmi děkuji a jsem vděčná všem, co si u nás zakoupili jakoukoliv věc, drobnost nebo i větší nákupy, které proběhly, protože nás to těší, nás těší, že naše práce má smysl a že nás stále chcete mít. Protože je to dneska o růžové, tak vám posílám obrovské srdíčko a mějte se fajn, uvidíme se zase.